hlavní město republiky. Každou desátou vteřinu projíždí jeho centrem jedna tramvajová souprava. Václavským náměstím jich projede za hodinu 384. Zranitelnost tohoto nekonečného pásu dopravních prostředků je veliká. Systém městské hromadné dopravy často naruší i malá porucha. Proto přichází pomoc. Pomoc městu v pravý čas. Tyhle plakáty jsou vlastně v Praze nové. Objevily se i na stovkách dalších míst. Jsou to jakési plakáty ohlašující premiéru, protože její první dějství se odehraje zanedlouho v pražském metru, až se vlaky poprvé rozjedou s cestujícími. Ale i v té povrchové hromadné dopravě nás čeká celá řada změn. Bude to pro nás znamenat málo nebo moc? Pro tuhle tramvaj to bude znamenat odchod do starého železa. Přestože pamatuje dávné i nedávné debaty o pražské podzemní dráze. Drnčení oken a skřípání kol starých vozů dlouho zahánělo představu rychlé a pohodlné jízdy. A přece se v den slavnostního otevření metra tahle babička pražské dopravy vydá na svou poslední smuteční jízdu. A to už budou podzemím jezdit vlaky osmdesátkou. Koleje v pražských ulicích patří od 9. května jen novým tramvajím, ale i v nich to bude vypadat jinak. Budou bez průvodčích, ale i bez samoobslužných pokladen. Nahradí je malé, jednoduché označovací strojky jízdenek. Budeme jezdit za korunu na všech linkách, ve dne i v noci. Děti do 10 let a vojáci do hodnosti četaře jezdí zdarma. Neplatí se ani za kočárky s dětmi. Ale od 9. května jsou všechny spoje nepřestupné. Odpadne tedy složitá manipulace s penězi, protože peníze v tramvajích a autobusech zkrátka nebudou. Kolik to bylo počítání, kolik mincí prošlo jejich rukama, kolik úhledných ruliček desetníků, padesátníků, korun, dvou korun a pěti korun. Průvodčí zamění svá sedátka za křesla řidičů tramvají. Jiní se stanou přepravními kontrolory, nebo je potkáme v uniformách pomocných dispečerů. Někteří nám budou prodávat bločkové jízdenky v předprodeji dopravních podniků. Odpadne i namahavé počítání tržby a třídění mincí z celé sítě pražské hromadné dopravy. Pražské tramvaje a autobusy vozí denně 1 600 000 cestujících. Je to víc, než jaká je denní přepravní kapacita železnice v celých Čechách. A to už představuje pěknou kupu bankovek i kovových peněz. I tohle je část zisku dopravních podniků. Najdete tu prvotřídní výběr zaručeně pravých telefonních známek,
zaručeně kulatých plechových kroužků a plomb ze železničních vagonů. Zámky bez klíčů i klíče bez zámků. Unikátní sbírka za necelé 4 měsíce letošního roku. Samozřejmě, že tu najdete i mince, staré a neplatné. Nebo i platné, jenomže v jiných státech. Tajemství samoobslužných pokladen je bez hranic. Za tohle všechno se dalo cestovat. Turnikety v metru se k vám zachovají v Lídně pouze za 1 docela pravou korunu československou. Rovněž lze pochybovat o tom, že by vám v předprodeji někdo prodal jízdenku třeba za rezavý šroub. Nové vybavení tramvají podobným žertíkům zabrání. Takhle to bude vypadat uvnitř tramvají a podobně autobusu po 9. květnu. Nejprve po nástupu si označíme jízdenku. Ten obrazec nebude asi nikomu z nás nic říkat, ale naopak bude jasný pro kontrolu. Revizor má totiž podobnou jízdenku jako my, která je speciálně označená. A tu si také označí a pak už stačí porovnat jízdenky ostatních cestujících. V každém voze budou strojky rozmístěny tak, aby některý z nich byl vždy po ruce. Označte si jízdenku včas, výmluvy nepomohou. Vždy šipkou dolů a hlavně až na doraz. Nastupuje i vystupuje se všemi dveřmi. K označení jízdenky používejte libovolný strojek, zbytečně byste zdržovali nástup. A ještě něco. Jednu praktickou radu od obchodně ekonomického ředitele dopravních podniků Františka Jeníčka. Už teď se asi většina Pražanů ptá, jako jestli mají jezdit na ty vločkové jízdenky anebo na předplatní jízdenky. Mě to samozřejmě zajímá také. Co byste mi poradil? No, soudruhe, pokud pravidelně používáte městskou hromadnou dopravu, pak bych vám rozhodně radil, abyste si zakoupil předplatní jízdenku. Ceny předplatních jízdenek byly stanoveny velmi výhodně. Já bych vám zde některé ukázal. Tak například cena měsíční síťové předplatní jízdenky je 80 korun. Tato síťovka platí pro celou síť našich dopravních prostředků, to znamená včetně metra. Jestliže se rozhodnete pro čtvrtletní předplatní jízdenku, pak její cena je 210 korun, to znamená průměrně měsíčně 70 korun. Zakoupíte-li si předplatní jízdenku na celý rok, zaplatíte 780 korun, to je v průměru 65 korun měsíčně. Zvlášť výhodná je cena předplatní jízdenky třítraťové, to je 60 korun měsíčně. Při volbě této jízdenky může si cestující zvolit jakoukoliv linku, jak tramvají, tak autobusů, tak i metra. V libovolné kombinaci, to znamená, může mít třeba metro, 2 linky tramvajové nebo 3 linky autobusové, prostě podle své potřeby. Pro obyvatele, kteří pravidelně budou používat pouze metro, zavedli jsme novou měsíční jízdenku za 45 korun. Ceny předplatních jízdenek žákovských a studentských zůstávají nezměněny, to znamená 35 korun měsíčně. Předpokládáme, že výhodné ceny povedou naše cestující k většímu používání předplatních jízdenek než dosud. Byli bychom rádi, abychom se v budoucnu dostali na takových 80% předplatitelů, tak jak ukazují zkušenosti z ostatních velkých měst evropských, například z Varšavy anebo z Budapešti. Samozřejmě cestující, kteří používají městskou hromadnou dopravu pouze příležitostně, budou používat našich normálních bločkových jízdenek. Jsme na křižovatce změn. Jízdenky pro povrchovou dopravu se kupují v předprodejích. Ve stáncích poštovní novinové služby, v prodejnách tabáku, na nádražích ČSAD. Tato síť se bude podle potřeby rozšiřovat a je pamatováno i na noční prodej ve vybraných restauracích, v interhotelích a podobně. Ale pro nejnovější dopravní spoj bločkové jízdenky platit nebudou.
Jelikož se blíží den otevření prvního úseku trasy C pražského metra a právě tu probíhá vlastně generálka, využili jsme téhleté příležitosti k tomu, abychom vás jako budoucí cestující v metru seznámili s jeho vybavením a provozem. Město dostalo novou tvář. Seznámení s podzemní trasou je opravdovým zážitkem. Zejména při představě, že jen o několik metrů výš, v přeplněných ulicích, je v této chvíli průměrná cestovní rychlost 5 km za hodinu. Všechno se tu děje tak, jak se to bude od 9. května odehrávat před očima cestujících, při premiéře i při každodenní repríze. Ta záhadná značka označuje měniče mincí. V metru se totiž bez drobných korun nesvezeme a na každé stanici jsou automaty, které nám ochotně rozmění 2 koruny i 5 koruny. Všechna nástupiště jsou pod kontrolou televizních kamer. Pro orientaci jsou na všech stanicích informační značky a směrové tabule. Na nástupištích jsou i dvoje digitální hodiny. Jedny ukazují denní dobu a druhé měří čas od odjezdu předcházejícího vlaku. Říká se, čas jsou peníze a my jsme vlastně ještě ani nezaplatili. Lístky povrchové dopravy tady v metru zásadně neplatí. U turniketu budeme vždycky platit korunou, a to na pravé straně. Na to budou muset nejvíc myslet ti, kteří jsou zvyklí psát levou rukou. Protože pokud zaplatí levou, tak se stane asi toto. Takže pamatujte na to, vždycky budeme platit napravo. Zvláštní vchod pro ty, co mohou i v metru jezdit zdarma. Do pokladničky tu platí jen osoby, které je musí doprovázet. Speciální předpis pro pohyblivá schodiště v metru říká, že dětský 4-kolový kočárek smí být přepravován pouze tak, aby rukojeť kočárku byla vždycky nad vyšším schodem. A to platí samozřejmě ve směru dolů i nahoru. A také k tomu musí být vždycky 2. Pamatujte na to, že přes všechny technické vymoženosti, které tu jsou, sem nikdo nemohl instalovat ohleduplnost, porozumění a slušnost. To všechno je jen v nás. A tak to snad stejně rádi pomůžete hezké mamince jako 80-letému dědečkovi, který chodí oholi. Při pádu člověka do kolejiště jeho rychlé ulehnutí do prohlubně mezi pražci mu může zachránit život, ale raději vždycky pozor.
Je zakázané překračovat bezpečnostní pruh, dokud vlak nezastavil ve stanici. Jeho příjezdová rychlost je 40 km v hodině. Stometrová nástupiště a 12 dveří pro výstup i nástup umožňují odjezd vlaku už za 20 vteřin. Maminky z kočárky a invalidé nastupují prvními dveřmi, které jsou pod přímou kontrolou posádky. Ukončete nástup, dveře jsou zavírané. Za hodinu bude zatím tento úsek metra přepravovat v jednom směru až 15 000 cestujících. Na to, co tenhle údaj vlastně znamená, jsme se zeptali generálního ředitele dopravních podniků, inženýra Mikuláše Lacka. Soudruhu generální řediteli, jak se projeví otevření prvního úseku pražského metra v té hromadné povrchové dopravě? Metro se stává součástí jednotného provozně technického a ekonomického systému městské hromadné dopravy. Jeho smyslem je postupně uvolňovat přetíženou povrchovou dopravu. Proto již první provozní úsek převezme na sebe přibližně 8 % cestujících. Na tramvajové dopravě proti loňskému roku, když přepravovala 70 % se sníží tento počet na 59 % a zvýší se podíl autobusové dopravy z loňských 29 na 33 %. První provozní úsek umožní odstranit úplně autobusovou dopravu z Václavského náměstí, z přetížené Štěpánské a Krakovské ulice. Provedeme změnu linkového vedení řádově u 40 % autobusových linek, zavedeme 13 nových autobusových linek, abychom zabezpečili nejenom centr města, ale i napojení nově budovaných okrajových částí města. Doprava se zrychlí například z Kačerova do centra města metrem, dnes je to řádově 45 minut, metrem je to 13,5 minuty. Konečná stanice trasy C Kačerov. Od 9. května je současně velkým autobusovým nádražím, které napojí na metro přilehlé části Prahy. Například sídliště v Praze 4 byla dosud spojena s Václavským náměstím přímými autobusy. Ty se pak v centru města doslova prokousávaly chaosem křižovatek. Návaznost na metro přinesla radikální změnu. Od 9. května je Václavské náměstí s přilehlými ulicemi zcela zbaveno městské autobusové dopravy. Takže tenhle nával je jeden z posledních, které tu můžete vidět. O 200 metrů dál je stanice metra. Po několika minutové jízdě budete pak moci pokračovat k vašemu sídlišti autobusem. Časová úspora je velká, ale má otevření prvního úseku metra význam i pro ty, kteří cestují jinými částmi Prahy? Dobrý den, můžu se vás na něco zeptat? Co se týká pražského metra, teďka se otevře ta první část, přinese vám to něco osobně? No jistě, já budu šťastná, protože jezdím celou až na Kačerov jezdím z Holešovic, tak tam budu za 10 minut. A takhle jsem jezdila hodinu a půl a spojení bylo velice špatný. Takže se těší? Těším se moc. No tak mě osobně vůbec nic to nepřinese. Vy nebydlíte nikde v tom směru? Ne, vůbec ne. Já to budu mít dobrý, protože já pojedu. Já si budu jezdit do práce. Pro nás to nemá žádný význam celkem, protože já bydlím ve Strašnicích a pracuji tady, čili tam bude ta trasa až někdy v roce 82, myslím, čili to pro nás zatím žádný význam nemá. Samozřejmě, že první trasa nemůže uspokojit každého, ale dříve nebo později pocítí její význam i ti, kteří budou nadále jezdit tramvajemi a autobusy. Uvědomí si totiž, že se tu stal první velký krok, že se tu s jistotou začíná odvíjet zamotané klubko pražské dopravy.
První premiéra se odehrává v den výročí našeho osvobození a za 8 let nové úseky této stavby československo-sovětského přátelství odstraní už definitivně tramvaje z celého středu města. Další premiéry dodají unavenému srdci velkoměstské dopravy nových sil. Počítám s tím, že nechám vůz stát a budu jezdit metrem. No já se na to hrozně zvědavý, pak mě už je 70 let, víte, a furt na to čekám, jako my starší, jak bude ta doprava, jestli se zlepší nebo se nezlepší. A vy sám toho metra budete využívat? No, částečně ano, poněvadž bydlím na Pankráci, víte, tak mě to bude vyhovovat docela do té Prahy. ¶¶